Znáte toho muže? Jeho uniforma mne ukáže, že je to ruský špion. Sověti mohli za války proniknout do řad nejvyšší nacistické hierarchie. Skutečné události posledních měsíců největšího vojenského konfliktu. Spochybňuje solidaritu mezi spojenci, kteří podepsali dohodu proti Hitlerovi. Okamžiky, které lze považovat za začátek studené války. Štyrlic, skrytá tvář studené války. V pondělí ve 21:40 na CS History.